podle doporučení jeď po trase a nič vyznačené cíle. Postupuj podle doporučení, abys dojel na palebnou linii a odtamtud zničil všechny cíle. Bude obtížnější ho zasáhnout. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Máme je. Máme je. Výborně. Úkol na střelnici dokončen. Nepřátelský tank s lišodním. Pro další instrukce dojeď na značku. Pal dle libosti. Tahle prošla přímo skrz. Dostali to.